Co v Praze 10 vedení radnice chystá, v jaké fázi jsou rozdělané projekty a jaké připomínky k tomu mají místní obyvatelé, tak přesně o tom je akce s názvem Kafe na úřadě. V zasedacím sále Bratří Čapků se setkání obyvatel s vedením městské části letos uskutečnilo už po druhé. U jednotlivých stolů vlastně jsou zástupci těch gescí a úřadu a vlastně probíráme s místními vlastně všechny ty věci, které jsou před náma, co se dá očekávat. Takže je to taková běžně neformální, velice příjemná taková akce a setkání. Na akci byla pro návštěvníky připravená káva, ale také takovéto informační letáky. Se svými dotazy pak lidé mohli navštívit celkem 8 odborů městské části Praha 10. A s tím testem budu zabývat to testo, Jakákoliv otázka je relevantní samozřejmě, protože každého trápí něco jiného. A my jsme opravdu, myslím, připraveni odpovídat jaksi velmi otevřeně a velmi, velmi v širokém spektru těch dotazů. A když nevíme, tak určitě jako přijmout třeba odpověď, tak určitě dokážeme nasměrovat na patřičné třeba profesionální pracoviště. Budeme rádi za jakékoliv podněty, které tady občani Prahy 10 přinesou, zapíšou. Teď jsem zrovna mluvil se středoškoláky ze sněmu, studentů, kteří řeší problematiku jaksi zřízení bufetu školního, tak tam máme to jako malé téma, ale jako moc hezké. Kafe na úřadě je participační akcí, která nepřímo navazuje na výjezdy mobilního ofisu. S ním zástupci radnice během roku výjíždí do některých čtvrtí městské části, kde veřejnosti představují své plány a projekty v dané lokalitě. Kafe na úřadě je to naše další a navazující participační akce, kdy my naopak z terénu, kam docházíme za obyvatele, ptáme se jich na jejich podněty, dotazy, přijímáme podněty od nich, taky zveme sem k nám, abychom jim nabídli celou škálu vlastně projektů a kompetencí k tomu, co koho zajímá. Akce, na které měli obyvatelé Prahy 10 možnost setkat se s vedením městské části a probrat s nimi plány i možnosti do budoucna, se konala letos na jaře a na podzim. Pro velký zájem obyvatel plánuje Kafe na úřadě v příštím roce radnice uspořádat hned třikrát. Kristýna Svobodová, Televize Praha.